Ahoj, vítám vás na 3. ročníku O2 Rookie Campu v italském Schnellstau. Pevně doufám, že si to všichni kempeři, kterých ten rok je okolo 100, super užijou. Ahoj, já jsem tady s bráchou Ondrou Porkartem, přijeli jsme si sem super zajezdit, rám 12 let. Čau, já jsem jeden klímák. Já jsem druhý klímák. A přijeli jsme po třetí na 3. ročník tohohle super campu. Na tomhle kempu je dobrý, že tu je měkký sníh, takže lidi se nebojí zkoušet nový triky a hodně se toho tady naučí. A super je tady, že skáká s nejlepšími jezdcemi z České republiky, jako třeba Roman Dlouhý, Honza Nečas a Šárka Pančechová a tak dále. Rovně pojeď. Pojedeme spolu, rovně na ten skok. Důležitý, aby si z určitého bodu jel rovně. Nedělal žádný zatáčky předtím. Pokrčit a pěkně olíčko, jo? Pomáháme tady jezdcům s průpravou letní pro snowboarding. Máme spoustu doprovodných programů jako skateboarding, různé míčové hry, bazén a spoustu jiných aktivit kolem, takže tenhle kemp není jenom o snowboardingu, ale i o tom, jak si užít léto s partou kámošů na horách. I přesto, že mi je 20 let a je to Rookie Camp, tak se fakt nebojte dospělí přijet. Je to kemp pro děcka, ale je to fakt best. Najdete tady svý vrstevníky, něco se naučíte, bomba. Myslím si, že na to je krásně vyšlo, protože každý den bylo nádherný počasí slunečný, parčík byl výborně vyšejpovaný každý den. Já doufám, že se všichni dobře pobavili tady, já teda jo, tak čau. Na zdraví kucí, na zdraví. Ahoj, jmenuji se Přemek Vida, přijel jsem z Prahy na kemp jako coach, jsem tady 2. rokem a myslím si, že tenhle kemp je jeden z nejlepších, který jsem zažil. Jo, jsme ready. Pod Máslova nás 7. Právě skončily závody a těch 6 dnů ježdění a dalších aktivit mimo snowboarding uteklo strašně rychle. Doufám, že se s váma všema uvidím příští rok. Kemp nám uteklo jak voda, užili jsme si tady mnohočetných party, perfektních akcí, minimálně zraněných, lidi se bavili, bylo to naprosto skvělý, počasí skvělý, jediný, co se děje v tuto chvíli, že začíná pršet, ale nám je to vlastně úplně jedno, protože odjíždíme právě domů.